Zdravím, přátelé, zdravím. Procházím tady právě park. A tady to začíná být jako v Americe. Trošičku. Řekl bych jako v USA. Jenomže tady nejsme v Americe, přátelé. My jsme tady trošku jinde, jiný level, jinde. Tady jsme v Blatn. No, já jsem byl v USA, proto mám trošičku torontovský přízvuk. To je vedlejší. Toto je budu rozebírat. Tam je to jiná divočina. Ale tady nejsme v USA. Tam je to trošku jiný. Ale my tady na to nejsme zvyklí. Tady v Blatni. Nejsme zvědaví nějaký gramce a ihličky. Takže přátelé, dávejte na to pozor. Chápu. Za chvíli to tady možná bude jako v Americe, jako v USA. Torontovský přízvuk. Nebudu se opakovat. Ale jak říkám, naposled, tady jsme v Blatni. Žádný USA, Toronto, Washington, nic takového. Jo? Takže žádný ihličky tu nechcem. Mějte se hezky.